že já tam uvidím jako jednu píču bakra to kredo, teď si se půjde, vole, a ta řekne, vole, že to je kejku, vole, že by se pobudla víc, tak píšu a ten, vole, a to tam je nechá, vole. Víš, jak to si, vole? Ne, oni mě to... Někdo tady bude.